Vítejte u JB Talk. Dnes je se mnou ve studiu členka přípravného výboru občanského hnutí Trikolora. Předseda Václav Klaus mladší je ohodnotil jako politického nováčka s talentem. Podnikatelka, soudní tlumočnice, maminka dvou dětí, paní Natálie Vachatová. Dobrý den. Dobrý den vám i divákům. No a o čem budeme hovořit? Jaký bude styl komunikace nového občanského hnutí, když už nyní létají slova prasečina a prase? Kdo skutečně podporuje Trikoloru a kdo skutečně vede její odborné týmy? Jaké další vlastnosti nesmějí mít budoucí členové Trikolory, je-li podle slov pana předsedy předem vyloučeno členství místního opilce Franty Jetela. I o tom se budeme nyní bavit. Paní Vachatová, vy jste členkou přípravného výboru občanského hnutí Trikolora. Jaká byla vaše dosavadní politická dráha? Tak moje politická dráha začala v roce 2014, kdy jsem se podílela na kontaktní kampani pro Svobodné, kdy jsem pomáhala panu Petru Machovi dostat se do Evropského parlamentu. A bylo to tak proto, že jsem sdílela v té době jejich hodnoty, cíle a vize a myslím si, že jejich program má celkem průnik i do programu Trikolory, takže je logické, že jsem dnes v Trikoloře. Asi možná se budete ptát, proč jsem odešla ze Svobodných. Vy říkáte, že jste pomáhala, ale podle výpisu ze statistického úřadu vy jste také kandidovala jako členka Svobodných ano, do zastupitelstva Hradce Králové. Takže ano, budu se samozřejmě ptát k tomu, co o to zajímá mě to, proč jste změnila ten politický dres od Svobodných ke Trikoloře. Tak povídejte. Já když jsem nastupovala ke Svobodným, tak v té době pro mě nebyla alternativa na české politické scéně. Líbil se mi jejich program, líbilo se mi to, jak upozorňovali na negativní dopad dotací, líbilo se mi to, jak kritizovali Evropskou unii, tudíž byla to jedna z mála stran, která mluvila o tom, že to nejsou jenom přínosy, ale nechci zabíhat úplně do Svobodných, nejsme to ostatně kvůli tomu. Já si myslím, že největší problém, který tam vznikal, byl ten, že Svobodní nedokázali dostatečně srozumitelně komunikovat a tlumočit ty vize a cíle. A nakonec se to začalo tříštit i v rámci strany. Pro mě byl vždy důležitý lídr. Petr Mach, já se ho vážím jako osobnost, jako osobu, a ve chvíli, kdy odešel, tak pro mě v podstatě už ti Svobodní přestali mít smysl. V té době jsem také otěhotněla, takže to tak se nabízelo přirozeně. Říkáte, nedokázali tlumočit srozumitelně vize a cíle. My se nyní podíváme na to, jak Václav Klaus ještě v dubnu tvrdil, že chce založit stranu a že se člověk nemá za nic schovávat. Já to tady pustím vám i divákům. Mimochodem, bude to politická strana nebo politické hnutí, protože v tom je v politice dost velký rozdíl. Tak teď ještě to ladíme s těmi marketery, ale já zase myslím, že člověk se nemá za nic schovávat. Já preferuju politickou stranu jakoby standardně a že si to přinese nějaký hnutí okolo, tak to bude dobře. Takže mě by zajímalo, co se stalo. Václav Klaus avizoval, že vznikne politická strana, vzniklo občanské hnutí. Jak došlo k této změně a proč? Já myslím, že Václav Klaus to tam uvedl na začátku příspěvku, on řekl, my to ještě ladíme s marketery. A říkal, že preferuje stranu. Preferoval stranu a nechal se ukecat. Prostě jde... Marketery? Ne. Byla to diskuze všech a následně se rozhodl pro to hnutí, protože přece jenom to hnutí sdružuje jako větší škálu, víc lidí, více názorů, takže potom se zvolilo to hnutí. Co si od svého působení v občanském hnutí Trikolora slibujete? Chcete kandidovat do poslanecké sněmovny? Chcete změnit politické klima v České republice? Jaké jsou tam vaše ambice? Co si od toho slibujete? Co se týče poslanecké sněmovny, tak je to asi předčasné, řekla bych. Ale jdu a jsem v Trikoloře, protože doufám, že se něco změní a že to budu i já, kdo se o to bude moct zasadit. Jinak se to nedá dělat. Takže určitě v Trikoloře jsem proto, protože chci změnit politickou situaci. My se ještě dostaneme potom k programu, takže se dostaneme k tomu, k čemu směřujete. Nicméně zůstaňme zatím u toho přípravného výboru. Tam je celkem 9 členů. Pokud se podíváme na politickou historii jednotlivých členů, tak jsou tam bývalí členové ODS, Svobodných, Realistů, ale třeba i ČSSD. Lze tedy říci poněkud nepěknými slovy, že ten přípravný výbor je složen z přeběhlíků. Necítíte to jako určitý handicap? No naopak, já to vnímám jako obrovské plus. Vždyť nás teď často
Poté, co se oznámil vznik Tricolory, tak se seběhla neuvěřitelná mela. Nám se začaly ozývat lidi. A já si myslím, že ten plus a jeden z důvodů, proč tomu tak je, je právě proto, kvůli té různosti názoru. Představte si, mým kolegou, úžasným člověkem je pan Reichl, který byl původně v ČSSD, jak jste řekla, a přesto my dokážeme najít společné cíle, vize a vidíme tu cestu stejně, že jako to je přesně to ono. To hnutí má být pro všechny, to je ta naše myšlenka, já jsem ráda, pokud na to upozorňujete. Mm-hmm. Pojďme nyní k aktuální politické situaci. V současné době demonstrují občané proti Babišově vládě na náměstích, opozice chce vyslovit vládě nedůvěru. Na čí straně stojí vznikající parlamentní občanské hnutí Tricolora? Mm-hmm. Podívejte, já jsem ráda, že žijeme ve společnosti, kde je možné demonstrovat otevřeně. Já jsem ráda, že máme vůbec tu možnost vyjít do těch ulic a vyjádřit svůj názor. To je naprosto v pořádku. A jiná věc je ta, co je cílem těch demonstrací a po čem demonstranté volají. A myslím si, že stále tady máme parlamentní demokracii, tak by to mělo zůstat. A pokud by měla padnout vláda, tak by to měl udělat parlament. A jako na čí straně stojíme, byla ta druhá otázka. Ano. A kdyby se hlasovalo o nedůvěře vládě, tak zaznamenala jsem, že Václav Klaus se k tomu naprosto jasně vyjádřil, že by hlasoval pro nedůvěru. Nicméně Václav Klaus říká, že na demonstracích je spousta sympatizantů a zakládajících členů Tricolory, tak nejde to proti sobě? Na jedné straně určitý politický aktivismus a na druhé straně respekt k parlamentní demokracii. Ale jo, rozumím otázce. Já si myslím, že se to vůbec nevylučuje. Vždyť my přece můžeme jít demonstrovat proti něčemu, i když já osobně jako Natálie Vachatová razím tu myšlenku, mně se líbí to, co řekla tuším jednou matka Tereza. Ona řekla, nikdy nepůjdu demonstrovat proti válce, ale vždy půjdu podpořit mír. Tak já bych, ale to je můj osobní názor, já bych do té demonstrace nešla, ale projevila bych svůj hlas při volbách. Uh-huh. A pokud tam někdo z hnutí Tricolora demonstruje, je to v pořádku. Máme demokracii, díky bohu za ty dary. V červnu přijala poslanecká sněmovna poměrně průlomové usnesení, které se týká 90. let a transformace. Sněmovna tak de facto rozhodla o možnosti kriminalizace privatizačních procesů. A tam se stala taková zajímavá věc, že poslanci vznikajícího občanského hnutí Tricolora se vůbec proti tomuto usnesení nepostavili. Znamená to, že občanské hnutí Tricolora neodmítá tu rétoriku, která je v tom usnesení, a sice, že privatizace v 90. letech byl proces plný chyb, excesů a zločinů? A navíc tento proces moderoval váš expert pro zahraniční politiku, pan prezident Václav Klaus, ten byl jeho tvůrcem a také ho prosadil. To je výborná otázka, nicméně já vám na ní nedokážu odpovědět. Musíte se zeptat těch našich poslanců. Nediskutovali jsme o tom, omlouvám se, nevím. Miroslav Kalousek o odborném garantovi zahraniční politiky parlamentního hnutí Tricolora panu prezidentu Václavu Klausovi napsal: dnes nepochybuji, že Václav Klaus byl a je ruský agent, znovu aktivovaný po roce 2010. Poslanci Tricolory na toto vyjádření i hned reagovali. Pan Václav Klaus mladší reagoval slovy, že takovéto osobní útoky přispívají k nenávisti a fašizaci společnosti a lidsky je to prasečina. Paní poslankyně Majerová prohlásila, že se Miroslav Kalousek chová jako prase. Takže paní Vachatová, my na jedné straně slyšíme ruský agent na adresu vašeho stranického experta, na druhé straně prasečina prase. Já bych se ráda zeptala, jestli to bude nový styl komunikace hnutí Tricolora, anebo jestli se budete snažit do toho veřejného prostoru přinést jakési zjemnění. Já bych byla raději, kdybychom byli slušní. A myslím si, že můžeme oslovit naše voliče tím, že nebudeme útočit zbytečně na politiky. Tohle byla reakce. Václav Klaus mladší je synem svého otce. Já se asi nedivím tomu, jak zareagoval. Ostatně, kdyby někdo útočil na mé rodiče, tak si nejsem jistá, jak bych reagovala já. A prase paní poslankyně Majerové. tak nebylo to od pana Klauska hezké. Musíte souhlasit, že jeho komentář určitě nebyl fér. Ostatně já si myslím, že i na pana Kalouska by se našlo
spousta odpovědí, které by nemusely obsahovat slova prase a bylo by to přesné a stejně tak by ho to potopilo. Jistě, ale já se ptám na styl vyjadřování nového občanského hnutí Trikolora. Zda půjde tou cestou absolutního zhrubnutí politické scény, které jsme svědky, nebo zda bude hledat nějaké jiné, nové výrazové prostředky, kterými se bude snažit oslovit občany? Já bych byla raději pro tu druhou možnost. Já bych byla raději, kdyby se vše řešilo s větší grácí a elegancí, dejme tomu, ale tohle je těžké. asi ano, asi jsme se měli mírnit, ale prostě tak paní Majerová Zahradníková jako je svobodný člověk. Já říkám, já žádné ty výroky v žádném případě nespochybňuji, jen mě zajímá, kterou cestou se hnutí vydá. Budu se prosazovat o to, abychom se vydali tou slušnější cestou. Vy jste 10. června veřejnosti představili občanské hnutí Trikolora. Václav Klaus mladší doslova prohlásil, dnes jsme vznikli. Co si pod tím máme představit? Byl to den, kdy jste položili své stanovy na ministerstvo vnitra a požádali o registraci, nebo to byl den, kdy jste shromáždili o něch nutných 1000 podpisů? Co se stalo, abyste mohli oznámit, dnes jsme vznikli? Představili jsme se veřejnosti oficiálně. Mm-hmm. Spustili se stránky, začala ta Trikolora fungovat, příznivci hnutí se mohli začít registrovat oficiálně, takže spíše to bylo oficiální představení. Ty všechny kroky probíhaly samozřejmě částečně i předtím. Dobře, a kdy bude zaregistrována nebo kdy bude vůbec podána registrace politického hnutí Trikolora na ministerstvo vnitra, protože bez toho IČA nemůže v podstatě hnutí vyvíjet svou reálnou politickou činnost, jít do voleb a tak dále. Ano. Tuhle informaci já konkrétně nemám, nicméně vím, že se na tom pracuje, že to bude co nejdříve. Konkrétně vám neřeknu datum. A už máte nazbíráno o něch nutných 1000 podpisů, které jsou nutnou podmínkou k tomu, aby se mohla podat žádost o registraci na ministerstvo vnitra? A opět, tyhle záležitosti, co se týče těch provozních, řeší někdo jiný, nicméně co se týče podpisů, myslím si, že to nebude problém. My jsme za pár dní nazbírali 5000 příznivců, takže 1000 hlasů si myslím, že bude. Pokud už není tedy. Občanské hnutí, alespoň z těch informací, které máme zatím k dispozici, tak občanské hnutí Trikolora má institut registrovaného příznivce. A jak jsem pochopila z rozhovoru s panem předsedou Václavem Klausem mladším, tak to slouží jako jakési síto pro to, aby se skutečným pravým členem občanského hnutí Trikolora nemohl stát každý občan, ale jen ti vybraní. My se nyní podíváme, jak to vysvětluje pan předseda. Uh-huh. Každého, kdo napíše, že je mu přes 18 a sdílí ty hodnoty, které my tam máme, zatím těch pár základních pilířů, se stane registrovaným příznivcem. Díky tomu bude chodit elektronické noviny, může hlasovat v orientačních hlasováních, má přístup na všechny akce a tak dále, ale ty členy to stavíme ze zhora. Máme krajské koordinátory, ty mají oblastní a naší snahou je, aby vybrali lidi, kteří jsou respektovaní v té dané oblasti, čili když bude ve vesnici jak si pan starosta, který vykážil stoupit, a Franta Jetel, místní ofilec, tak Franta Jetel může být jako registrovaný příznivec, ale až to ze zora dopadne, tak ten místní koordinátor asi bude pan starosta a okolo něho vznikne místní sdružení. Víte, já bych to opravdu ráda pochopila. Kdo tedy bude v té manažerské struktuře občanského hnutí Trikolora rozlišovat, který občan je ten žádoucí pan starosta a který je ten nežádoucí místní opilec Franta Jetel? To je dobrá otázka. Já myslím, že já popíšu ještě jednou jako tu strukturu, nebudu zabíhat do nějakých podrobností, ty asi úplně nikoho nezajímají, ale ano. A teď je nějaké je nějaké předsednictvo, teď momentálně jsme to my. Promiňte, předsednictvo nebo přípravný výbor? Přípravný výbor. Takže ne předsednictvo, přípravný výbor. Přípravný výbor, s tím, že se bude následně... Je přípravný výbor, ano. Je Václav Klaus, paní Zuzana Majerová Zahradníková a my jako členové. Dále jsou krajští koordinátoři, kteří mají za úkol, a teď se to děje, vybírat oblastní koordinátory. A už tam, jak to probíhá, je to velmi jednoduché. Každý příznivec, který si chce zaregistrovat, tak uvede pár slov o sobě. Uvede, kdo je, kde pracuje. Také tam napíše v tom dotazníku, jestli byl nějaký
nějaké straně, alespoň to je tam, přesně, je tam taková kolonka, jsem se dívala. Přesně tak. Mm-hmm. Na těch krajštích koordinátořích je dokázat tyto lidi pozbírat, ti, kteří mají nějakou vážnost, kteří se těší nějaké úctě, a je u nich předpoklad, že by byli dostatečně organizačně schopní, i lídrově třeba jako leadership, myslím tím, že budou schopni ty lidi vést. A ti zase budou mít na starosti, ty už zase lépe znají tu strukturu u sebe v těch obcích, v těch vesnicích, najít zase ty správné lidi a správný člověk. Je to ten, za kterým ty lidi jdou. Prostě je to jednoduché. No asi když by se zvolil ten Franta Jetel, který... dobře, vy se ptáte na to, jak to poznají. Já jsem se na to ještě neptala. Já jsem se ptala, kdo nejdřív, kdo bude ten, kdo řekne, tak to je opilec Franta Jetel a to je vážený občan toho, do té strany chceme. Kdo bude ta osoba? Mm-hmm. Jestliže je ta strana řízená z vrchu manažersky, tak kdo to bude? To bude ten místní koordinátor dosazený z vrchu, nebo kdo to ano, bude? Ano, přesně tak, mm-hmm. Protože ti nejlépe budou vědět, kdo ten člověk je. A s tím, že potom, co se týče členů, bude sněm, kde se bude volit předseda, budou se volit místopředsedové, budou se přijímat členové, tak potom o každém budeme diskutovat. Počkejte, a jaká tedy budou kritéria pro přijetí za člena? Já si nechci lacině hrát s opilcem Frantou Jetelem, jak řekl pan předseda, ale evidentně k vám nemohou alkoholici. Ale jaká další kritéria budou vyloučena z toho, nebo prostě, jak musí vypadat člověk, aby se mohl stát členem hnutí Trikolora? Zatím víme, že nesmí být alkoholik. Tak jaké vlastnosti má mít? Jo. Může to být klidně alkoholik. No tak jsme slyšeli, že opilec Franta je to. Já tomu rozumím jinak, tomu poselství, co řekl Václav Klaus mladší. On řekl, pokud bude na jedné straně stát Franta Jetel, místní opilec, a na druhé straně, a teď už nevím kdo, starosta. Tak samozřejmě vybereme toho starostu. Mm-hmm. Ale pokud tam bude jenom ten Franta Jetel alkoholik, který bude sdílet naše hodnoty, nedá se nic dělat, bo je to Franta Jetel.